Tak díky, že jste přišli, aspoň pár. A já mám téma takové trošku nové a relativně složité. Decentralizovaná věda. Když už vzniklo DeFi, tak taky vědci si řekli, že budou mít DeSci, decentralizovanou vědu. A o tom je trošku ta moje přednáška. Já moc blockchainu do detailu nerozumím. Jsem ale z oblasti výzkumu a vím, že propojování dvou oblastí je vždycky velmi plodné a že se tam děje nejvíc těch věcí. Když propojíte neurologii s psychiatrií, tak tam se na tom pomezí dějou opravdu zajímavé věci a stejně tak vlastně cítím určitou výzvu v tom propojovat tu medicínu a neurologii s těma novejma technologiema a blockchain mě oslovil před řadou let přes Bitcoin a přes nějaké investice, ale i v poslední době přes nějaké projekty. Já jsem doktor, neurolog, založil jsem několik firem, některé z nich úspěšně fungují, některé se neujaly. Zabývám se výzkumem Alzheimerovy nemoci a paměti. Založil jsem takovou V-centrum péče o pacienty v roce 2001 v nemocnici v Motole a velký výzkumný projekt v roce 2011 Českou národní studii stárnutí. A v roce 2011 také jsme založili nadační fond Alzheimer, který pak je partnerem některých těch krypto vlastně projektů, které v současnosti děláme. Založil jsem takový malý biotech v roce 2015, nebo spolu založil, který využívá vlastně, nebo má vlastně v plánu využívat jednu kryptoměnu nebo tuto technologii pro incentivizaci pacientů pro účast v tom výzkumu. Založili jsme Alzheimer Chain, to je taková telemedicínská aplikace, zdravý životní styl, rovněž propojená s kryptoměnou a založili jsme tady spolu s Radkem Non-Fungible Brain. Když měli Lobkovicové Non-Fungible Castle, tak my máme Brain. Je to vlastně problematika opět propojující medicínu, funding a NFTčka. Tohle je mozek pacienta, který je postižen Alzheimerovou nemocí. Tady, když vám chybí tady v té části mozku, tak jako tady tomu pacientovi buňky, tak pak si nic nepamatujete, čili my tam potřebujeme mít buňky, abychom se dobře učili nové informace nebo si vybavovali ty staré. A v mozku je asi 100 miliard nervových buněk, 100 miliard neuronů a ty mají takové zakončení. A tady ty výběžky, když změní tvar, tak to je potom to, co nám umožňuje zapamatovat si něco, uchovávat si tu paměťovou stopu. A už v 60. letech vznikla taková teorie, která vlastně platí i do dneška, že paměť je v mozku uložena podobně jako v hologramu. Když hologram rozříznete takhle podélně ten papír, tak nedostanete nic jiného než rozostřený obraz. A když to pak zase přiložíte k sobě, tak z toho rozostřeného se vám složí něco konkrétnějšího. Čili ta paměť v mozku je decentralizovaně uložená. Je decentralizovaná podobně jako blockchain a to je to, co mě vlastně fascinovalo, ta podobnost, která tam určitá existuje. Ten mozek tady byl dřív než blockchain, ale vymyslel ten blockchain taky. Je tam 100 miliard nervových buněk a každá má 1000 synapsí. Mně by přišla taková sci-fi vize úžasná, kdyby se podařilo celosvětově spojit 100 miliard počítačů a namodelovat ten mozek. Ještě asi tolik jich ani není prodáno, i když každý z nás má těch počítačů několik, ale ty různé projekty, kryptoprojekty Golem, Siacoin a jiné, které využívají volnou kapacitu vašich počítačů a honorují vás za to, tak vlastně teoreticky by se na takové iniciativě, pokud ji někdo zorganizuje a pokud bude ten zájem, mohli podílet. My jsme se zabývali vlastně tím, jak se blockchain jako technologie uplatňuje v medicíně a konkrétně v neurologii a psali jsme takové review na to, které jsme publikovali v loňském roce a tady vidíte tu dynamiku, jak narůstají publikace vlastně akademické o využití blockchainu v neurologii a zdá se, že skutečně ten nárůst je enormní a že dál pokračuje a
Většinou se zabývají uchováváním dat, ty publikace, a ještě více se zabývají motivací pro pacienty nebo pro osoby v riziku, aby žili tím zdravým životním stylem. Jsou tam projekty třeba o návykových látkách, alkoholismu, bonifikace, odvykání, bonifikace zdravého životního stylu k různým civilizačním chorobám a tak dále. Já bych tady na té publikaci, ke které se trošku ještě vrátím, co teda všechno vlastně jsme zjistili, že se děje, ještě demonstroval jednu věc, a to je takové ty neuralgické body té současné vědy, které existují. Tak jednak ten náš článek vyšel v open access časopise, to znamená, že každý si ho může zdarma přečíst a stáhnout, ale to nás stálo 1500 euro, aby jsme to do toho časopisu vlastně dostali. Čili tam je obrovský mezičlánek těch nakladatelství a dneska publikovat něco znamená nejenom prokázat tu kvalitu a dostat to do toho časopisu, ale znamená to mít i peníze. Naopak, když někdo ty peníze má, tak potom může publikovat taky třeba i méně kvalitní věci. Čili to, že někdo má hodně publikací, ještě nevypovídá něco o té kvalitě. Potom vy ten článek musíte mít citovaný a když ho máte dost citovaný a máte dostatečnou historii, tak potom vám dávají další a další peníze na ten výzkum. A teď jde o to, jaký ty citace jsou. Buď to jsou to citace v jiném časopise, který prošly recenzním řízením, že vás citují kolegové vědci, anebo to můžou být citace v sociálních médiích. Dneska se to sleduje stále více, tomu se říká altmetrik, kdy když já tady ten článek vám teď ukážu, vy si večer ho doma stáhnete a postujete ho na Twitteru nebo na Facebooku, tak to vám všechno ten systém načte a nám pak dá dvě altmetrikové citace. No a další věc, všechno to strašně dlouho trvá v té vědě, recenze těch článků, takže ten blockchain se vyvíjí tak dynamicky, prakticky není měsíc, aby se nestalo něco nového a my vlastně jsme to publikovali v roce 2021 a ty data byly z roku 2020, tak za dva roky už je to zase dneska úplně všechno jinak, těch publikací je nejspíš více a je tam tedy velké zpoždění, což teoreticky právě ta decentralizovaná věda může nějakým způsobem řešit. Tady vám pak vylezou ty citace, tady kdo si o tom povídal dvakrát, že to bylo na Twitteru, takovýhle článek a potom je teda otázka, co je ten úspěch takového článku. Tady je, že ho viděli na stránkách toho časopisu asi 1800 lidí, ale pouze 340 lidí si ho stáhlo a teda přečetlo. To je, myslím, ale dobrý indikátor, to není špatný číslo, aby si to 340 neurologů vlastně přečetlo, čili to spíš považujeme za úspěch, ale je tohle to teda měřítkem toho úspěchu, to je té vědecké práce, anebo jsou to ty citace. No a když půjdeme na ty citace, tak vlastně dnešní věda a financování vědy je založená de facto, když to velmi zjednoduším, na jednom jediném čísle. To je tady to číslo, kterému se říká H-index. Můj H-index tady v té době byl 29, teď je o něco vyšší a znamená to, že já jsem publikoval 29 prací, kdy aspoň 29 z nich bylo takhle, že já jsem publikoval 235 prací, ale 29 z nich bylo aspoň 29krát citováno. Čili to číslo narůstá strašně pomalu, když budu chtít mít H-index 30, tak musím mít tu další 30, která bude 30krát citovaná, ale všech těch 29 musí taky poskočit o tu jednu citaci, čili se to zpomaluje ten růst. A čím vyšší ten H-index, nebo čím vyšší počet citací, tak tím více já dostanu pak peněz na ten výzkum a na tu vědu. No a teď třeba ta publikace, kterou jsme nějakou publikovali, tak ta měla 326 citací, což jako extrémně hodně, ale měla pouze 10 citací v těch sociálních médiích. Naopak, jiná práce naše měla 16 citací, ale měla 31 nebo 41 citací v sociálních médiích. Tak co je teda ten úspěch? Chceme, aby si to četli kolegové, aby nás citovali, nebo chceme ovlivňovat veřejnost laickou i odbornou a chceme podle toho tu vědu teda hodnotit? Takže to je ta otázka, která vlastně v současnosti věda řeší a která má velké vlastně pochybení, protože to, co vlastně ta decentralizovaná věda, ten pojem je vůbec otázka, jestli je správnej, tak vlastně má za úkol, tak chceme vlastně tím blockchainem nebo smart kontrakty nebo tokeny zlepšit tu moderní vědu. Tam jde o to, že když já budu mít dost kámošů a budu s nima jezdit na konference a tak nějak se občas uvidím, tak oni mě budou citovat, já zase budu citovat je, ale to ještě neznamená, že jsme dobrý, já i oni. Takže je tam vlastně taková, se říká třeba citační bratrstva, která nějakým způsobem si pomáhá
pomáhají a to může celé zkreslovat. Jsou pak časopisy, které jsou dokonce vyhnány uměle těma citacema, že vám řeknou, OK, my vám tu práci vezmeme, ale jenom pod podmínkou, že vy ocitujete 10 jiných prací tady z toho časopisu za posledních 5 let. Takže vlastně je to uměle a nic to nevypovídá třeba o té kvalitě. Tak to všichni vědci vnímají, samozřejmě věda je dobrý biznis, dobré živobytí, ale když budeme k sobě upřímní, tak tohle je jeden z těch problémů. Ta decentralizovaná věda je v plenkách de facto, ale je to teda hlavně snaha o změnu financování té vědy a o sdílení těch výsledků, aby byly dostupné všem. Je to snaha o přesunutí toho vlastnictví, těch vědeckých poznatků a těch výsledků od těch prostředníků, což jsou ty nakladatelství, víc k těm autorům a víc k tomu, kdo to platí, tu vědu. Že? Tam třeba v poslední době byly ty covidové vakcíny, ať už si o nich myslíme, co chceme, tak to byly RNA vakcíny, které samozřejmě těm firmám, které je vyrábí, umožňují dosahovat obrovských zisků, ale zatím bylo 20 let práce vlastně ve veřejném sektoru, čili oni potom komercionalizovali něco, co ten veřejný sektor miliardama dolarů předtím 20 let řešil. Tak teď je o to, jestli formou nějakých smart kontraktů nebo vazby těch poznatků, jak udělat RNA vakcínu, jestli jsme schopni pak stáhnout ty budoucí komercionalizátory toho úspěchu, třeba o 5, o 10% nějaké tantiemy a vrátit to zpátky do toho, kde to teda vzniklo. Ty účastníci toho výzkumu, pacienti nebo zdraví dobrovolníci, ty by měli podle té decentralizované vědy vlastnit všechna ta biometrická data a údaje o tom jejich mozku. Dneska, když máte nějakou neléčitelnou nemoc, tak pacient se podílí na vývoji nového léku a ta motivace jeho je, že dostane ten lék na tu neléčitelnou chorobu, lék, který je ještě ve vývoji. K tomu dostane stravenky na jídlo, někdy dostane třeba 1000, 2000 korun odměnu. Tak ideální by bylo, kdyby dostal třeba nějaký coin, který by potom umožnil participovat na tom budoucím úspěchu, ale protože je tam spousta neúspěchů v tom vývoji léku, tak ještě lepší by bylo, kdyby dostal nějaký coin, nějakého třeba registru, kdy když jeden ze 100 léků vlastně vyjde, tak on dostane na tom nějaký potom profit. Může to být profit finanční, anebo to může být čistě nějaký nespochybnitelný doklad o tom, že můj dědeček, babička, otec, matka, že pomohli tomu výzkumu, že prostě byli natolik altruistický, že to na sobě vlastně třeba ten lék nechali zkoušet. A nejde jenom o to, jestli ten lék funguje, ale řada léků neuspěje, nedostane se dál kvůli vedlejším nežádoucím účinkům. A to, že na někom jsme je zjistili, popsali a definovali, tak to samozřejmě má velkou hodnotu. To pak nám umožňuje jít dál s těma potom úspěšnýma preparátama. A právě ta decentralizovaná věda by tady to do části mohla nějakým způsobem také řešit. Tady to je článek z takového, nebo úvodník z takového nejprestižnějšího časopisu Nature. Když někdo publikuje v Natureu, tak to jsou ti nejlepší, kde jakoby vyzývají právě k tomu, aby se ta decentralizovaná věda a to hnutí nějak začalo organizovat. Je to vlastně rok a půl staré. Když budete hledat hlavní motivaci pro tu decentralizovanou vědu, ať už je to správný nebo není to správný název, tak je to problematika opravdu toho financování, kdy třeba vědci píšou 50% času, oni nebádají, ale 50% času píšou granty skutečně. A samozřejmě pak, když jim jeden nevíde, tak část toho starého neúspěšného použijou na ten novej, ale opravdu pořád píšou. A další věc je, aby se hrálo fair, kdy opravdu ty grantové agentury můžou podporovat někoho, kdo je spřízněný, je to obtížně transparentní, není tady dostatek těch posuzovatelů, kteří by to vlastně posoudili. Jde o to dát více těch divokých karet těm, kdo mají dobrý nápad a nemají třeba ještě ty vazby v tom systému. A tady je známo to, že když se objeví opravdu něco novýho, tak to většinou nebývá publikováno v tom Natureu, v tom nejlepším časopise. Bývá to publikováno v nějakým méně významném časopise. A je to proto, že to je nová hypotéza, která rozporuje vlastně ten současný stav poznání. Vy to pošlete do Natureu, oni řeknou, helejte se, ale to nezapadá do toho, co my teď víme, ale přitom je to třeba správně, tak to pak vezme nějaký horší časopis. Čili to je to, co se opravdu děje. A věci jsou opravdu pod velkým tlakem, je toho publish or perish, publikuj nebo vlastně zmiz,
být zničen. A jde o to, že furt nás to žene do inovací. Oni furt chtějí zkoumat nový a nový věci, ty grantové agentury a je ten tlak, ale tady jde o to přitom ověřovat to, jestli ty, který máme, si fungujou. Budu furt vymýšlet novou technologii, ale přitom potřebuji vylepšit tu existující, potřebuji ověřit. A mluvíme o tom, že věda má krizi teď, které se říká replikační krize. Vy opublikujete spoustu věcí, že to funguje, že to dobrý, a pak to někdo chce napodobit, a to je podstata vědecké práce, že když mi někdo dá návod, popis, tak já to potom napodobím a najednou to nevyjde, nebo to vyjde jinak. Čili opravdu ukazuje se, že řada těch prací může být úmyslný podvod, anebo neúmyslný, prostě z nějakého důvodu, nedodržíte metodiku, někde na cestě vám laboratorní vzorky se zahřejou v autě, v teple a znehodnotěj se a řada dalších věcí, ale opravdu replikovat výsledky vědecké práce je dneska velká výzva a není to tak, že to, co všechno je publikováno, je pravda. Za 10 let se k tomu někdo vrátí a nemusí to tak skutečně být. Znova bych šel na ty vakcíny proti koronaviru, jako možná trošku působí, ale ze začátku se tvrdilo, že působí jinak, byly na to publikace, že působí na celý život, pak se ukázalo, že na pár měsíců a tak dál. Čili replikační krize, to je velký problém. Potom jsou tady ty profit hungry mezi články, to jsou ty nakladatelství, který účtou neskutečný peníze. Jeden článek v Natureu není 1500 euro jako ten náš v tom horším časopise, ale je to 11 000 dolarů, čili vy musíte mít 250 000, abyste měli krátký sdělení v Natureu, což si ne každý skutečně může dovolit. A navíc ten Nature pošle ten článek k recenzování lidem, kteří to dělají zdarma. Oni recenzují zdarma, ale on účtuje velký poplatky. Takže to nedává moc jakoby logiku. A stejně tak je to s grantama. Když vy máte grant, tak třeba 20-30% toho grantu, těch peněz, který vy dostanete, jde na zpracování administrativně, tam obrovská byrokracie. Čili to je další zbytečný mezičlánek. Vy byste potřebovali, abyste dostali prachy a dodali nějaký výsledek. A teď jakoby, když ten výsledek nedodáte, tak příště máte problém, ale oni vás různě monitorujou, kontrolujou, observujou, reportujete, děláte různý nesmysly a to je 30% těch finančních nákladů, což je obrovská částka, je to vlastně ve určitém smyslu neefektivní ten systém. Tady je takový zajímavý článek o té replikační krizi, že většina publikovaného výzkumu je vlastně falešná nebo nefunguje, což je opravdu zajímavé, ale skutečně je to tak. Obtížně se odhaduje to procento, to by se museli všechno replikovat a všechno dělat znova, ale řada léků, které třeba se traduje, že fungují, tak tolik nefungují, jak jsme si mysleli, když se to potom prověří. Teď je otázka, co s tím a jestli třeba ta decentralizovaná věda taky tomu nějak může pomoci. Tady to jsou data z Ameriky, když žádáte o velký granty celoamerický, tak máte tu success rate kolem nějakých 15-18%. Když jste modrý, ty zkušený, třeba jako já, kdybyste žádali znova, tak máte trošku vyšší, když jste nováčci, tak máte kolem 12%. Čili vy furt píšete granty, furt musíte inovovat, něco dalšího, ale nikdo vám moc nedá grant na to, abyste zopakovali to, co udělal kolega na Harvardu, nebo co udělal kolega na Karlově univerzitě, abyste to prověřili a znova udělali. Čili to je ta replikační krize. Proto si někteří vědci začali zakládat ty decentralizované autonomní organizace. Je to velká novinka, existuje pár takových projektů. Já nemám úplně přehled o té úspěšnosti, ale moc tomu fandím. Já vlastně tady stojím a mluvím o blockchainu a asi tomu blockchainu rozumím víc než všichni ostatní neurologové, třeba v Praze, ale rozumím mu míň než všichni, kdo tady sedíte v té místnosti. Mě opravdu jde o to propojovat. Takže já vždycky, Radek mi vysvětluje, co to DAO je a jak to funguje. Já to trošku tuším, jak to funguje. A právě to propojení těch světů, kde je ta poptávka a tady, kde je ta technologie, tak v tom vidím obrovskou sílu a obrovskou příležitost do budoucna. A jsem rád, že se to nějak prolamuje. Tady ty sehnali peníze na vývoj vlastně halucinogenů pro léčbu některých psychiatrických a neurologických onemocnění, takový to microdosing, co se říká, že potom jsou lidi kreativnější, taky líp programujou, tak taky to může léčit depresi, řadu neurologických chorob a tak dále. Jsou tady projekty na stárnutí a je to opravdu zajímavý.
V tom Natureu opět, ten nejlepší časopis tý naší obyl, tak vyšel takovýhle hezký úvodník, článek o NFTčkách, kde tady samozřejmě je ten známý obraz, který byl teda nejdražší, to nejdražší NFTčko, a je tam vlastně zachyceno, jak se teďkon v té vědě začíná vrhat teda taky ta vědecká komunita na ty NFTčka. Takový první příklad je tady ten profesor z Harvardu, kterýho tady máme blíž, který vlastně vydal NFTčko, kde ukázal svůj genetickou informaci a napsal ještě k tomu, jaký má sám choroby, že blbě vidí, má cukrovku, vysoký tlak, a tam jde o tom potom si to spojit, jak teda ty geny, které dělají tu danou chorobu a tak dál. A následovali další, takže vyšly jako NFTčka vlastně tady ty genetické profily řady lidí, které teoreticky si můžete jakoby zakoupit nebo pořídit, a samozřejmě pak za 10 let můžete z nich udělat úžasný lék, ale právě už to nebude tak, jako s těma RNA vakcínama, že 20 let tady bude veřejný sektor něco platit a pak vy si uděláte jako Pfizer nebo Moderna nějakou vakcínu a vykasírujete miliardy dolarů. Tady teoreticky díky těm NFTčkám by pak doteklo zpátky k těm lidem, kteří se o to na tom opravdu podíleli. Já si myslím, že ta problematika těch NFTček v té vědě je ale jiná než problematika NFTček v umění nebo v nějakých jiných oblastech. Tam v tom umění a v těch jiných oblastech jde hlavně o to PR a o to získat tu komunitu a tak. Tady vy vlastně dáte ten nápad, tu vědeckou, tak nejde o to asi, jaký máte barvy a jaký máte followery a kdo teda vám to, koho přesvědčíte. Je zatím opravdu velká jakoby hodnota vědecká, případně grantová. A tu grantovou vlastně hodnotu poprvé otestovali v Kodani, na univerzitě v Kodani, prestižní pracoviště rovněž, tady Shaby Knudsen laboratoř, ta udělala takovou ceremonii, že pomocí tady těch vlastně prostředníků blockchainových, že vydražila NFTčko grantu. Oni řekli, tady máme grant, je super, letos ho nebudeme podávat dánský grantový agentuře, ani americký, ani evropský, Evropské unii, a dáme to prostě jako NFTčko, a nabídli to a vydražili to za 11 nebo 13, myslím, etereí, a začali teda ten projekt dělat. Ty, kdo do něj investovali, tak tam mají nadefinovaný v tom NFTčku, že mají teda potom nějakou participaci na těch výsledcích toho případného grantu. To udělal tady kolega, je tady z Dánska, z laboratoře vlastně, kdy ten projekt, oni screenujou v databázi léky a hledají jejich interakce a možný vedlejší nežádoucí účinky. K tomu pak se objevily další projekty, ne zatím tak úspěšný, tady jsou pak nějaké ty finanční vyjádření, nicméně je to cesta, o které se uvažuje, vím, že o ní uvažuje řada lidí, například i my o ní uvažujeme, ale je pak samozřejmě otázka té realizace a jak to bude fungovat. Čili ty výzkumníci experimentují s NFTčkama, s tokenama, je tam taky zmiňováno to kvadratické financování, o tom tady byla jedna přednáška, to bych nechtěl rozebírat. Zajímavá je myšlenka retroaktivního fungování. Tady Vitalik Buterin napsal, že jako, a to se mi moc líbí, že daleko jednodušší je hodnotit zpětně, že jo, tu vědu nebo ty výsledky, ne dopředu. Všichni řeknou, co všechno super udělají, dáte milion dolarů a pak z toho nic moc není. Tak teoreticky by to šlo udělat tak, že byste dostali jenom 500 000 dolarů a tu druhou 500 000 byste dostali zpětně, měli byste takový basic income, vlastně vědecký nebo výzkumný, a dostali byste zpětně tu druhou část, kdybyste teda splnili opravdu to, k čemu jste se předsevzali. Některý z těch platform vypadaly velmi nadějně a velmi dobře fungovaly. My jsme se s nadací tady nahlásili, alzheimerskou nadací tady na ten Angel protokol, který ovšem byl napojený na tu Lunu, že jo, na tu kauzu s Lunou. Takže nejspíš Angel protokol skončí, ale musím říct, jak se mluví o té Luně, o těch negativech všech, tak tady to vypadalo jako opravdu seriózní a precizně vedený a profesionální projekt, který i teda řadě věcí pomáhal. Co se týče recenzí, tak to je ta největší bolest. Já dostávám v týdnu takových 5 až 10 žádostí, abych recenzoval nějakou vědeckou publikaci.
Já to z 99% odmítám. Je to proto, že na to nemám čas a protože za to nemám ani korunu. Tak já potřebuji dělat jiné věci a nemám čas zdarma několik dnů v týdnu vlastně recenzovat články. Čili takhle to funguje, ten vědecký svět. Nedostáváte za to žádný peníze, za to, že recenzujete. Takže při vší respektu k někomu jinému, když ten článek já odmítnu, tak oni jdou za někým jiným, mladším, míň zkušeným. Většina těch lidí, co je zkušenějších, exponovanějších, tak to odmítá a nakonec to recenzuje kdo ví kdo. Čili ta současná věda je ovlivněna tím recenzním systémem a funguje to dokonce tak, že když publikujete něco a posíláte to do té redakce toho časopisu, tak rovnou navrhujete, kdo by vám to mohl zrecenzovat. A protože máte kamaráda, s kterým jste byli na konferenci tady na UTXu, tak já budu mít publikaci o blockchainu a navrhnu tady Radka třeba. Radek to dostane a on to přijme tu recenzi a řekne, že to je dobrý. Takže to je vlastně obrovský problém té současné vědy. V těch nejlepších časopisech se to tolik neděje, ale těch publikací a článků je tolik, že to je skutečně zásadní problém. Takže teď je otázka, jestli by ty recenzenti neměli být placený, to je jedna věc. Druhá věc, jestli jim teda dávat nějaký ty tokeny, to by myslím byla ideální, jsou nějaký takový nápady, že by byla taková vlastně kryptoměna, která by jako byla propojená s těma databázema a všichni ty časopisy by na ní přešly a honorovaný byste byli tou kryptoměnou. A druhá věc je, jestli je to teda jakoby povinnost nebo výsada recenzovat. A teď já samozřejmě odmítám, jak říkám, všechny ty recenze nebo většinu, protože třeba si dělám přednášku tady na UTXO a nemám na to čas, ale když se mě zeptá někdo, nějaká evaluační komise nebo děkan, a co, recenzuješ taky? Já říkám, jo, jasně, recenzuju. A tak to říkají všichni, ale nikdo moc recenzovat nechce. A teď jde o to, jestli teda aspoň to neudělat tak, že byste za tu recenzi dostali nějakou teda doklad, že jste opravdu recenzovali, nějaký NFTčko. Nemyslím proto, abyste ho pak prodali, ale proto, abyste jakoby nezaměnitelně doložili, že skutečně jste recenzenty a že to je součástí akademické práce a ta obec, že by to měla vyžadovat po těch všech svých účastnících. A když někdo nebude mít dost recenzí udělaných, tak se na ně budou dívat skrz prsty a nebo mu ten děkan řekne, hele, do příštího roku koukej začít víc recenzovat, nebo to tvoje místo nabídneme zase třeba někomu jinému. Čili tam vidím obrovský prostor v těch recenzích. Radši bych teda, kdyby jsme za to byli placení, než aby jsme byli perzekuovaní za to, že nemáme NFTčko, ale v každém případě je to problém. Je to problém teda, že vlastně je tam i časová prodleva a to byl třeba problém toho covidu, že jo, tam vycházely články v té době výjimečně, to je výjimečný ve vědecké komunitě, nezrecenzovaný. Prostě v Itálii, když to začalo, popisovali nějaký příznaky a vycházelo to a samozřejmě řada těch údajů byla hodnotná a podnětná, ale řada byla taky nesprávně popsaná. Čili ty recenze, to je alfa omega celého toho vědeckého světa. Tady je další taková úvaha a ta se mi líbí, to tady z té twitterové decentralizované vědecké komunity, tam navrhovali, že by měly vznikat teda takové smart manuskripty, což si myslím, že je reálné a že to má význam, kdy zase manuskript by byl NFTčko, který by v sobě zahrnoval nejenom ten finální text, ale i ty zdrojové data. A ty zdrojové data by byly zpřístupnitelné samozřejmě a zase dohledatelný, aby to někdo neopsal nebo nepoužil nějakým nesprávným způsobem. Ty zdrojové data, jak tady píše kolegyně, a to je pravda, že v detailu je ďábel a že opravdu jde o to, jak jste to dělali, jestli jste to dělali nějakou metodikou, která jde reprodukovat nebo nejde. Tak, další věc je cenzura ve vědě. Nebudete tomu věřit, ale fakt cenzura je. Radek moc nebyl rád, že jsem to sem chtěl zařadit, tady ten slide, ale prostě F5 si říkal, nebo co? Můžu ještě poprosit. Skutečně se stává, že někdo něco publikuje a potom je proti tomu nějaká diskuze a ty
články jsou stažený, ty vědecký články. A já si myslím, že věda není politika, měla by být svobodná. A vlastně podstata vědecký práce je v tom, že vy spochybňujete ten známý fakt, tomu se říká nulová hypotéza, takže vy třeba řeknete, globální oteplování je způsobený lidskou činností a ta nulová hypotéza zní, jako by vlastně dokaž, že není způsobeno tou. Ale oni vám to vůbec nedovolej, tu otázku jakoby zmínit. Já tím nechci říct, že nějak jakoby se chci vyjadřovat ke globálnímu oteplování, to není moje oblast, nechci to komentovat, ale skutečně ta věda není do určité míry svobodná. My to vidíme v těch biologických vědách, kde bych řekl třeba v té environmentální oblasti si dovedu představit, že vlastně ta kritika je zprava, že vlastně je to takový spíš jakoby levicový téma, to oteplování a konzervativní kruhy někdy to zpochybňují. V té medicíně je to spíš naopak, ta kritika je zleva. Vy řeknete, že třeba ženský a mužský mozek je odlišný a oni řeknou, ne, to není pravda, ženy prostě jsou jenom na mateřský nebo jsou diskriminovaný a proto teda mají jiný výkony, ale oni nemají horší, oni mají i lepší výkony. Nebo řeknete, že třeba černoši mají častěji Alzheimerovu nemoc, oni řeknou, ne, to je proto, že oni jsou diskriminovaní, víc kouřej, jedí víc v McDonaldu a proto mají cévní změny a proto mají třeba jiný výsledky testů a tak. Že skutečně ta cenzura tam je, nemluví se o tom, proč by se o tom mluvilo, proč si budu kazit akademickou kariéru, ale je to velký problém. Čili jde o to něco někde publikovat, ať to tam už zůstane zamraženě a nikdo s tím nehne, ať si to všichni přečtou, můžou to komentovat, lajkovat nebo nenávidět, ale jde o to, aby se to dostalo ven, že jo, ta publikace. A to samozřejmě je rizikový, že se neděje. Ta současná metrika, ten H-index, ten můj 29 publikací, aspoň 29krát citovaných, tak to samozřejmě je ta současnost a teď jde o to, že ta budoucnost by mohla být opravdu, že ty naše aktivity by byly dokumentované těma NFTčkama, tím, že ta komunita oceňuje, že já budu recenzovat. Budu recenzovat nejenom publikace, ale i granty, budu oceňovat vlastně, budou oceňovat to, že ty moje články budou volně dostupný, že nebudou spoplatněný a tak dál. Takže ty NFT kolekce by mohly verifikovat tu digitální reputaci a rovněž motivovat, že jo, ty vědce k tomu, aby dělali to, co ta komunita si myslí, že je prospěšné, nebo společnost si myslí, že je společné. No, ty recenze grantů, to je taky často jakoby zdarma, což je taky špatně, rozhodujete o hodně penězích a děláte to zdarma. A tam jde o to, že někdy vy uděláte recenzi, řeknete, že to je třeba dobrý ten projekt a oni financujou 5 ze 100 těch projektů a on skončí 6. A teď nikdo už tu recenzi nečte, takže kdyby se to v tom NFTčku nebo nějakým smart kontraktem nahrálo, ta moje recenze, byť nebyl financovaný, tak oni to pošlou jinam, ale mají tam tu moji recenzi. Čili jde o tu historii těch recenzí, že jo, vlastně, aby tam byla ta kontinuita, aby se nezačínalo furt znova, protože čím víc názorů, tím větší vlastně objektivita. A to teda taky chybí a tam vidím velký prostor, protože by to mohlo zůstat. No a další věc je NFTčka, to se mi moc líbí, Proof of Presence, to mi říkal kolega ze Stanfordu, že oni tam dělali takový projekt spíš zábavný, že studentům, když nechodili na přednášky, takže jim tam prostě pustili QR code a přes tu aplikaci, když teda jako byli zrovna na tom místě v tu danou chvíli, tak jim dali to NFTčko, že teda na té přednášce byli. A to mi přijde jako zajímavá myšlenka, protože je potřeba trénovat, školit. Já nevím, můžete třeba jak se zachovat k laboratorním zvířatům ve výzkumu, tak jestli jste byli na tom workshopu nebo nebyli a když to všichni řeknou, jo, já jsem tam byl a on tam nikdo nebyl, kolega ho podepsal, že jo, tak jde o to ukázat třeba NFTčko, že to máte, čili tam opravdu i to je možnost. No, další oblastí samotnou pro sebe takovou problematikou je výzkum nových léků. Nový léky se objeví někde v laboratoři, chemici a potom se testují na lidech a to se nedá obejít, to prostě tak je. A mezi tím se říká, že je takové údolí smrti, kdy se nikomu moc nechce financovat, protože to je loterie. A tam by bylo samozřejmě ideální, aby se do toho víc jakoby pouštili všichni.
Kdybych já třeba řekl, hele, tady Radku, já to zkusím, tady ten lék A, když mi to vyjde, dám ti 10% a ty zkus ten lék B a když to tobě vyjde, tak ty mě dáš těch 10%, nějakým způsobem se zahedžovat, aby se do toho víc jakoby pouštěli, což by rovněž tady ta technologie blockchainová mohla umožňovat. Konkrétně třeba na toho Alzheimera, ten výzkum nových léků vypadá takhle. Fáze 1, to můžete všichni, když bude nějaký nový lék, za takových třeba 10-20 tisíc si nechat nějakou tabletu, vozkoušet, změří vám tlak, naberou krev, jste dobrovolníci zdraví, mladí, většinou tam nebývají problémy. Ale fáze 2, to už je na těch nemocných s tou diagnózou a tam vlastně selhalo 300 programů vývoje nových léků, zhruba 300 miliard dolarů selhalo. Fáze 3, to je ještě ta pokročilejší, tam už jsou ty léky bezpečný a jde o to, jestli fungují nebo nefungují. No a teď jde o to, že část těch pacientů, co zkusí na sobě ten lék, tak když náhodou nefunguje pak, tak oni se diskvalifikují do budoucna, aby dostali nějakou třeba jinou imunitní léčbu. Nemůžu dávat spoustu těch imunitních léčeb, čili jsou jednou proždy vyřízený. Čili a teď jde o to, aby z toho něco měli, nebo ty jejich jakoby příbuzný. Další věc je, oni můžou dostat to placebo. Ano, i placebo trošku funguje, ale nemusí dostat tu účinnou látku. No a jak jsem mi říkal, jde i o ty vedlejší účinky. Ten lék třeba zastaví tady ve fázi 2 a řeknou, helejte, on měl vedlejší nežádoucí účinky, ale ty jsme popsali tady na těch 100 pacientech a díky tomu ten další lék to bude dělat jinak, takže oni vlastně taky pomohli ty lidi. Tak to jsme my třeba v tom našem biotechu v té Agoře, samozřejmě tam je problém, jestli máme ten lék, který jakoby bude nějak dál zkoumaný, tak tam řešíme vlastně ta incentivizace pacientů nebo ta odměna, aby oni měli ten podíl na tom budoucím úspěchu, nebo aspoň, aby si mohli dát nálepku nebo NFTčko do podpisu e-mailu, hele, já jsem pomohl výzkumu, já jsem tam byl u toho, na mě to zkoušeli a já jsem něčemu přispěl. A nebo aby to teda potom po nich zdědili třeba ty příbuzný. Tady třeba je lék, který je registrován na Alzheimerovu nemoc ve Spojených státech a ten zjistili, ne, že zkoumali potkany a myši, tak jak se většina léků dělá, ale oni vzali zdraví stoletý lidi a ty se toho výzkumu účastnili a pak oni zjistili, co mají ty výjimečného, ty stoletý, že dobře stárnou a díky tomu udělali ten lék. Tak ty stoletý už tady většina z nich není dneska a samozřejmě pomohly v obrovské věci. Takže bylo by fajn, kdyby měli nějaký coin třeba, coin vývoje nových léků, který by po nich někdo zdědil a nebo který by mohl někde se tím prezentovat, že dědeček, babička, že něčemu opravdu velkému pomohli. Další věc je ta problematika té plurality a demokratizace té vědy, že ta decentralizace, kterou by ta technologie umožňovala, je prospěšná. Jakmile vám to odvětví zdegeneruje, že jsou tam velký silní hráči, ty hráči rozhodují o grantech, jsou v redakčních radách těch publikací, těch časopisů, když jim pošlete něco nového, oni řeknou, no, to je zajímavý, ale to vám nepublikujeme. A to je proto, vlastně, protože oni se na to dívají na ten svět jinak a vlastně ty inovace tím nepřímo bránějí. Tady ten náš biotech, ta Agora, kterou jsme dělali s tím Alzheimer, s tím tím. A tady je teda problematika ještě toho našeho review, kde se ukazuje, že většina těch projektů je o zdravém životním stylu a o motivaci těch pacientů. Proto jsme založili projekt Alzheimer Chain. Jeho součástí je teda i vlastně kryptoměna Alzheimer Coin. Ten projekt zatím jede podle toho, té roadmapy. Problematika Alzheimer je obrovsky naléhavá. Máme 180 tisíc pacientů. Ve světě budeme mít 152 milionů, 2050, 2030 bude 80 milionů. Je to jedna z největších výzev současné medicíny. Tak to je to, čím jdem, tím stylem a je to vlastně vývoj mobilní aplikace provázaný s webovou aplikací kvůli nahrávání nějakých nálezů a zpracovávaný umělou inteligencí. My tam klademe důraz na fyzickou a mentální aktivitu, na různé screeningové testy, na motivaci pacientů. Budou si tam moc získat takové skóre, jaké mají riziko a bude jim tam navržena i nějaká možnost, jak to řešit. Má tři funkce, komunitní, preventivní a pro ten výzkum.
Ta komunitní, vytváříme komunitu těch pacientů, těch příbuzných, která nějakým způsobem může nacházet uspokojování potřeb v té aplikaci. Dále zde máme tu preventivní funkci, když nachodíte dost kroků denně nebo vyluštíte dost těch našich úloh, tak dostanete za to nějakou odměnu, ten coin se vám tam načte, čili to je jedna z možností. A je tam ta výzkumná funkce, ty data budou zdarma pro akademické instituce, ale budou spoplatněny pro vlastně komerční instituty. Další, jako jsou farmaceutické firmy, případně plátci a tak dále. Ta aplikace má být globálním projektem, bude pilotní verze spuštěná do konce roku v České republice, ale měla by to být globální projekt, má nějakou roadmapu, zatím se držíme víceméně přes všechny nepřízně osudu, do konce roku by měla vzniknout ta aplikace. Máme partnera Kooperativu, tuto velmi zajímá ten nadační fond Alzheimer. Máme tým lékařů a máme management, čili projekt jakoby funguje, žije, máme advisory board mezinárodní, rozvrstvený přes různé odbornosti, včetně AI, medicíny, statistiky a i dalších oblastí. A jsou tam jak z domácí, tak ze zahraničí. Takže to je projekt Alzheimer Chain. Je to telemedicínská aplikace, její součástí je potom v tom kroku B kryptoměna, která jinak už je emitovaná, najdete ji na Etherscanu, Alzheimer Coin, je to ERC20 token, co je samozřejmě otázka, to není úplně ideální, ale není jistě problém používat potom jinou s nějakýma nižšíma gas fee. Chtěli jsme si osahat tady to jako proof of the concept, jak to bude fungovat a jak to půjde dál. No a závěrem náš projekt Non-Fungible Brainu, tady jsme to trošku pojali, že ty dva vesmíry budeme spojovat, ten blockchainový a ten náš medicínský. A my máme vlastně rodinu, máme pečujícího a pacienta, kteří s námi spolupracují a který mají zájem zachytit ten unikátní příběh vlastně jako poprvé do nějakého NFTčka a to formou vlastně zdokumentování té zkušenosti, těch nálezů, nějakých pomocných vyšetřovacích metod. Máme to formou potom navázaného komiksu, pacient, pečující, to mám být já, tohle to, takhle vypadá mozek toho pacienta, takhle vypadají třeba nějaký testy, jiní pacienti taky kreslejí docela hezký obrazy, takže je tam možnost tohle to nějakým způsobem zužitkovat. Máme tady tým taky funkční, celkem silný, který na tom projektu už teda pracuje nějakou dobu a vlastně cílem tohle z toho projektu je vyrejzovat nějaké peníze pro ten vlastně výzkum, je to vlastně přes tu Alzheimer nadační fond, kdy by se pak z toho měl podporovat ta vědecká práce. To, co je v tom unikátní, je, že jdeme teda poprvé do medicíny, do trošku eticky a vlastně politicky senzitivní v oblasti, jestli pacienti mají sdílet data touhle formou, jestli je to etické, můžeme to po nich chtít, jestli oni chtějí, jestli nás někdo napodobí. Je to v tomhle smyslu inovativní, ale oproti těm grantům v formě NFTček, tohle to samozřejmě vyžaduje potom nějakou komunitu, nějaký PR a nějakou práci na tom projektu. Takže děkuju za pozornost. Tak ještě pozval Radka, který je spoluautorem projektu. Přátelé, máte nějaký, máte nějaký otázky k nějaký části ty decentralizované vědy nebo prostě k některému z těch projektů? Pojďte asi. Děkuju. Já mám dotaz ohledně těch lidí, kterým vy vlastně musíte vysvětlit, jak si nainstalovat tu aplikaci a jak funguje ta kryptoměna. A jak ty lidi s tím Alzheimerem se to vlastně učí, nebo jsou schopní to pochopit? Já jsem to dostatečně nevysvětlil, ten rozdíl. My působíme jako prevence vlastně u populace 40-tníků, 50-tníků, 60-tníků a dorůstají ročníky, kde už jsou gramotný počítačovým, či my to neaplikujeme u pacientů nemocných, kdo jsou jednak starší, takže se s digitálníma technologiemi nepotkali a jednak jejich vlastně paměť a rozlišovací funkce už jsou narušeny, čili my cílíme do prevence, do preventivní oblasti, ale počítáme, že ten pacient pak tím třeba časem bude dál. To, co my děláme, se vlastně děje v akademickém výzkumu, děje se to v té české studii stárnutí.
máme tam 11 let vlastně historii pacientů, jsou kohorty ve světě 20 leté, takže my vlastně to chceme jenom digitalizovat, přesunout to blíž k těm lidem naproti a bonifikovat je, incentivizovat tou kryptoměnou, kromě jiného. Já se chtěl zeptat na ten hedging a respektive i na jakoby nějaký projekty, který třeba se snaží využít tý znalosti vědců, aby podpořili startupy svýma znalostma a něco za to měli. A protože mi přijde, že jakoby možná, nevidím do toho do detailu, ale mám pocit, že jakoby ten svět vědy a těch startupů a těch technologií je trošku jako vzdálený. A že by možná stálo za to, jako to děláte vlastně vy, že jo, podpořit ty věce, aby se zapojovali třeba přes nějaký DAO do startupů a vlastně byli za to nějak jako honorovaný nějakou odměnou, nevím jakou. Tak jestli máte nějaký tipy na takovýhle projekty, které jdou tím směrem, protože mi to přijde extrémně přínosný. A druhý dotaz, jakoby, vy jste mluvil o těch jakoby povinnostech, že by se vlastně dalo přes ty trackování, jestli někdo recenzuje, jestli někdo prostě dělá pro tu komunitu dost, takhle trackovat a odměňovat. Jak je to jakoby se třeba jakoby řešením toho, jaký přínos ta práce měla? Jakoby dá se tam něco vymyslet v kontextu těch odměn toho DAO, těch blockchainů? Mě fascinuje ta komunita efektivního altruismu, kde vlastně oni jako převádějí to dobro na nějakou metriku a řeší, jako, jak moc to je přínosný. Existuje něco taky ve vědě, jako, kde se vlastně existuje nějaká diskuze o tom, jaký je přínos různých oborů? Jak možná začal tu poslední otázkou, no tam potom dostáváte různý ceny vědecký, v krajním případě Nobelovu cenu, že to teda fungovalo, anebo ani to nefungovalo, ale pomohlo to tomu poznání světovýmu, čili tam se to spíš řeší tímhle s tím, ale obecně to vyřešený není. A dneska tu vědu dělá strašně moc lidí, je to obrovský obrat, mnoho procent HDP, já se pohybuju jenom v té části takové akademické, kdy máte základní výzkum, který nemusí být orientovaný nikam ke konkrétnímu výstupu, je to základní výzkum, který ale pomáhá poznat svět a já objevím třeba něco fascinujícího, proto je dobrý třeba kosmický výzkum, který má jako odpad vlastně potom aplikaci do průmyslu a do medicíny a tak dál, čili, ale není to dořešeno a to právě tady vidím tu šanci a k té první části otázky, propojení těch světů, přesně o tom jde a ty tady nejsou propojený. My, když se s Radkem jsme začali na tom projektu dělat, my jsme si nerozuměli, my jsme každý mluvili jiným jazykem. Já jsem nevěděl, co je to DAO a Radek zase nechápal třeba nějaký ty věci. Jde o to zbližování, jako opravdu jsou to dvě komunity. A moje zkušenost výzkumu je, že buď to jdete tím hlavním proudem, jde teda na šlapánu a už tam stejně nic moc neobjevíte, protože už to jsou maličký krůčky dopředu, anebo jdete na pokraj těch oborů. Jako zamyslíte se třeba nad tím, jestli lidi s rakovinou mají Alzheimera nebo lidi s Alzheimerem mají rakovinu. Zjistíte, že ne, že jsou to dvě jiné nemoci. Řeknete si, to je zajímavý, to pomezí onkologie, Alzheimer, tak asi mají, jedný něco chrání, druhým něco škodí. A stejně tak to vidím tady s těma technologiema. Technologie i velmi pomalu pronikají v tom smyslu, že sice vy máte hodně akademiků, kdo se pouštějí do umělé inteligence, my teď děláme projekt s tou umělou inteligencí a sami si to programujou, ale nemají takový ten praktický drive, tu exekutivnost, dotáhnou to někam. Oni bádají, oni vlastně chtějí furt bádat do nekonečna dál. A pak teda, když se potkáte s někým, kdo tu AI nasadil, já nevím, jako software na letišti bezpečnosti a dáte to sem, tak nenu vidíte, že se tam dějou obrovské věci a stejně tuhle tu šanci já vidím s tím blockchainem, že prostě já, když řeknu u nás na klinice blockchain, nikdo moc neví, když teda kolik lidí má krypto a peněženku, tak má, bych řekl, tak 80% lidí, ale mají to spíš jako legraci, takovou investici, ale aby s tím něco konkrétně dál podnikali, aby to aplikovali, tak to ne. Mělo by to být podle mě jako obor na vysokých školách, právě ty startupy a ta tvorba. Jo? Dneska je to bohužel v České republice furt tak, že nějaký startup a nějaká komercionalizace, hned všichni na vás skončí, myslí si, kolik z toho nemáte peněz a spíš vám kladou překážky a nějakým způsobem to musíte právně zachycovat. Nikdo nechce vzít odpovědnost v tom státním sektoru za to, aby vám dovolil, že třeba budete mít 30% tady ze startupu, který něco bude dělat a tak dál. Čili nefunguje to. Není to tady a je tam obrovský potenciál pro obor, pro pacienty a pro ekonomiku českou. Jeden drobný detail tady vlastně k té problematice. Jsou to opravdu dva oddělené světy.
kde dynamika, řekněme, v tom kryptoprůmyslu tak je extrémní. Jo, to, co se stalo za rok, prostě před rokem si lezdo ani nepředstavoval. Ty experimenty, které vlastně byly a které se dějou pořád, jo, protože prostě můžeme na různém poli, z pohledu finančního, tady bylo hodně diskuzí o jakoby nějakých finančních mechanismech a tak dále, z pohledu třeba nějakého vztahového, jo, dá a tak dále, fungování nějaký, jakoby na spolupráci lidí a tak, to znamená tyhle ty mechanismy, tak nám vlastně ta technologie blockchainová umožňuje experimentovat. A my jsme nějakým, jakoby, průmyslu, kde ty experimenty můžeme jet a pak jsou prostě, řekněme, průmysl vědecký, bych tak řekl, kde ta dynamika taková není. Jo, to znamená, ano, tam dělají experimenty, že jo, ale nemůžou jakoby dělat meta-experimenty, bych tak řekl, to, co vlastně v tom kryptoprůmyslu se děje dnes a denně. Jo. A zajímavý ten vlastně ten střed a nacházet tam postupně to z toho, to průmyslu, že se vlastně dokázou vytáhnout, hele, aha, tak DAO, už se to jakoby vyzkoušelo, na něčem to failnulo, že jo, jako DAO hack prostě 2000 něco, 15 nebo kolik to bylo, jo, je z toho nějaká zkušenost, teď se tam iterují jakoby nějaký principy a mechanismy, jak s tím jakoby pokračovat dál a najednou se zjistilo, aha, a ono to je jakoby aplikovatelný, prostě sem jakoby do toho konzervativnější světa z pohledu jakoby metafungování, jo, by se říct. A tohle je ohromně fascinující, ta aplikovatelnost z jednoho odvětví, jakoby do jiného odvětví a s tím, že tam to může otevřít zase bránu úplně někam jinam. Vím, že to je extrémně složitý téma, chci na to i prostě dalším, ale jakoby ta efektivita té vědy, jakoby, vy jste o tom mluvil už trošku, ale jak se to podle vás dá jakoby, zajistit, máte nějaké jako nápady k tomu, existují nějaký projekty, které vás inspirují k tomu, jako jak se dá zefektivnit věda. Mně přijde, že vlastně hrozně moc velký potenciál z těch DAO vidím v tom, v té spolupráci, jo? Že vlastně, jak jste o tom mluvil, ten hedging, to, že vlastně dostanu ten kredit a tak dále. To mě přijde úplně fascinující, protože teďka podle mě ten svět té vědy je dost, možná dost jako paralizovaný takovým tím strachem, jestli přežiju jako vědec, syslím si ty informace pro sebe, vlastně snažím se dostat grant na další rok a kdyby se povedlo nějak jako motivovat ty věce k lepší spolupráci, jakoby k využití dalších externích zdrojů, stejně jako se podobně podporují startupy, který teda mají tu jasnou finanční, že jo, incentivu, ale ta věda vlastně třeba by přes nějaký gamifikační mechanismy taky tu incentivu mohla mít, tak tohle mě přijde jako extrémně zajímavý jako problém vlastně, jak motivovat ty věce ke spolupráci větší, no. Není na to jednoduchá odpověď. Já svýho času jsem, když jsem to viděl, jak to funguje, tak řada vědců třeba v Akademii věd třeba nedostatečně publikuje a přežívají tam, nebo publikují v těch časopisech, to je takový ty nakladatelství, kde si to zaplatíte a pak se to až za dva roky zjistí, že to vlastně je podivný nakladatelství a nebo prostě jenom občas něco udělá a ty granty s plně s odřenýma ušima, to se prostě děje. Tak já jsem si říkal, nejlepší by bylo teda, kdyby jako byly opravdu tvrdý kritéria a odstřihli se. Na druhou stranu, vy máte takovou tu komunitu, takový celý to podhoubí, to je jak Silicon Valley, tak spousta projektů je zbytečných a špatných a nefunkčních, ale máte tam nějaký lidi, kteří umí tu část v tom systému. Tady v té vědě jeden má přístroj, druhý umí tohle, třetí umí s potkanama, čtvrtý umí s nějakou tkáňovou kulturou. Čili zase, když to úplně rozházíte a potlačíte, tak i ti neúspěšní vlastně to podhoubí nějak vytvářejí. Čili jsem spíš jakoby schovývavější v tom, ale myslím si, že by se mělo hodně diferencovat a mělo by se do toho jakoby víc říznout, ale on tomu nikdo moc nerozumí. Já taky nebudu vystupovat někde v médiích a nebudu říkat, co jako je třeba na tom kriticky špatného, protože taky nechci, aby se zase někdo díval na mě a zkoumal mě, že jo, a to jsou prostě jakoby člověk si nabíhá. To může udělat někdo, kdo je známý, kdo už je v důchodu, kdo se tím v tu danou chvíli neživí, ale produktivní podle mě ta věda není. Jako, jde do toho v obrovské množství peněz, které by mohly být využitý líp. Nejhorší jsou ty monopoly. Někdo sedí na 10 komisích, rozhoduje o 10 věcech, to mají lepší v té Americe. Já si nemyslím, že jako ten úspěch je v těch věcech, co vypadá, že jsou, ale Amerika je velká země a opravdu se všichni neznají. A proto ta věda je tam jakoby nejdá nejlepší. Někdo ze San Franciska nezná někoho z Bostonu. Já znám všichni z Brna, všichni z Brna znají všichni z Prahy. Je ta scéna malá. Čili tam jde o tu velkou scénu a ta pluralita,
ten peer pressure, ten je potom jakoby stěžejní. Čili to si myslím, že je teda pak řešením ta globalizace vlastně té vědy a to se teda trošičku děje, ale produktivní není, to určitě je, jenom teda je otázka, jestli to jsme schopni udělat líp, aby jsme s tím dítě, s tou vaničkou nevolili i to dítě teda. To jako jsem si dřív myslel, že jo, ale teď si úplně tím jistý nejsem. Když přetrhám všechny ty vazby, ty talenty, jako oni v tom soukolí nějakou malou roli mít můžou a je to opravdu obtížný. Samozřejmě, když někdo přijde ze zhora, tak ten systém vidí jinak, než když je někdo součástí toho systému. Takže, ale produktivní není podle mě a ty finance nejsou podle mě dávány efektivně a hlavně, a to je to nejdůležitější, tady podle mě chybí ten soukromý sektor, ta spolupráce. V Americe na řadě univerzit si můžete založit startup, oni vám líbají ruce, ta univerzita tady, když si to budete chtít udělat, tak budete podezřelej, budou si řešit nejdřív rok, dva roky klidně smlouvy, my jsme měli grant, součástí toho grantu byla komercionalizace a vlastně to jsou takové obstrukce, že nakonec se nestane nic. Jo, takže je to obtížné. To propojení firmního a veřejného sektoru tady podle mě nefunguje. Možná někde na ČVUT, ale v medicíně, v biotechnologiích ne. Jestli není dotaz, tak já tady nadhodím ještě jedno související téma. A to je, pokud se koukneme na krypto nebo blockchainový průmysl, řekneme, nebo odvětví, tak tam se nese jedna taková hlavní linka, taková hlavní myšlenka, a to je brutální transparentnost, že všechno je to postavené na otevřeném kódu. Pokud se kouknete na blockchain, tak tam vidíte ty transakce, zpětně si dohledáte cokoliv, co tam je. Na druhou stranu se velice řeší privacy. To znamená, řešíte ano, nějaký mechanismy chcete, prostě nechcete být jako vypublikovaný jako identita, ale na druhou stranu potřebujete prokazovat třeba to, že jste to vy, ale přitom nechcete vlastně ukázat sebe. Jo? To jsou ty Zero Knowledge Protocols, o kterých tady bylo pár taky přednášek. A chcete prokázat něco bez toho, že byste to ukázali. Jo. A takže tenhle ta linka, která vlastně je v tom kryptoprůmyslu, prostě transparentnost, na druhou stranu ochrana vlastně ty dané osoby s tím, že dokáže prokázat nějaký argument matematicky to jakoby vlastně jako dokázat, aniž by odhalila vlastně obsah toho argumentu nebo obsah sebe. Máme tu nějaký vliv takhle v decentralizovaný vědě? To je otázka, no, ta transparence zase v té vědě, aby se ty nápady neukradly, tam se někdy stane, že třeba, a to se fakt děje, že někdo má publikaci nebo výsledky, pošle to do nějakého časopisu, ty mu řeknou, no jo, ještě dodělejte tady to, pak to pošlete znova, sám si to udělá, a sám to třeba opublikuje dřív, jo? Nebo když dlouho prostě někde jste, třeba studenti mladí, ty mileniálové, to my se na ně zlobíme, oni jezdí rádi na konference, abyste jeli na konferenci, musíte mít abstrakt. A v Americe je běžný, že po tom abstraktu musí následovat publikace. Co je publikováno, publikací je daný. Ale ten abstrakt, oni to vlastně prozradějí tomu světu, ten svůj výzkum, a pak žádná publikace nenásleduje. To je strašně špatně. Takže jakoby musíte nějak do toho třeba, ta transparence ano, ale jde o ten kontext. Jo? Zase, když budu úplně transparentní, tak je to pak takovej krysí závod o čas, kdo dřív s tím jakoby přijde. Tak tam je spousta věcí, ale zrovna třeba ty abstrakty versus publikace, to je taky velký téma. Aby tam nebyla ta časová prodleva mezi tím, co to poprvé řeknu, a potom, kdy to vznikne a kdy se to publikuje. Já bych k tomu ještě dodal jednu věc, a to je, tady to trošku zaznělo na jednom slajdu, něco, co jsem s hrůzou zjistil, že se jako prolíná už vlastně i do toho vědeckého oblasti, nebo to nechci nazvat průmysl, ale prostě do toho vědeckého odvětví, a to je cancel culture. Jo? I jakoby v blockchainu a ve Web3 prostě projektech, tak jsem tam jako něco prosáknul, ale na druhou stranu máme poměrně jakoby extrémní jakoby otevřenost, dobře, my se soustředíme na tu technologii nebo na ty mechanismy, na to prostě jak funguje DAO a podobně, ale svoje politické a tak další jakoby názory, řešte si to někde jinde, to prostě blockchain nezajímá. Jo.
Já jsem zrozumil, že jakoby cancel culture nějak jakoby vědu poměrně jako ovlivňuje a na druhou stranu tady jako ten blockchain přesně tohle řeší, transparenci, právě si ochrana ty identity, jestli jakoby tady nějaká není souvislost prostě s tím problémem cancel culture ve vědě. No jasně, jenže já se, tak cancel culture opravdu, budu vám říkat, že ne, ale zasahuje do toho. Dneska dostanete grant snadno na tu problematiku, když se na ní podíváte z pohledu těch jakoby politicky aktuálních témat. Víme, že v Americe ta cancel culture je jakoby velmi živá, takže když budu zkoumat Alzheimera, tak ten grant mám 20% šanci a když ho budu zkoumat u minorit nebo u sexuálních minorit, tak mám najednou šanci 60%, čili tam jde o to vůbec o alokaci těch zdrojů. Ale myslím si, že součástí té cancel culture je nevystavovat se příliš velký expozici během té tvorby, té vědecké práce a čelit těm vlastně kritikům po tom, co byla publikována a nesmazatelně publikována. Čili to bych jako považoval za důležitý, aby prostě to, co se vyskoumá, pokud je to metodicky správně a pokud to nejsou nějaký, jako bych řekl, neetický vyloženě věci, tak by mělo zůstat, mělo by být volně dostupný, protože se z toho všichni můžou poučit a můžou to zpochybňovat, protože věda, která vlastně není podrobována kritice, tak se stává demagogií. Tím bych asi zakončil, čili demagogii nechcem, chcem svobodnou vědu a doufám, že blockchain do ní natolik pronikne, že nám s tím pomůže to posunout a nějakým způsobem ty dva světy propojíme. Tak děkuji za pozornost.